Naše ubytování. Tamhle jak je ten lev. Nebo možná ještě o trochu výš. Tomuhle se říká si na Google. Ty. Tak to je hustý. Tady je nádherná synagoga. Nejjezdí jsem kdy viděl, ale moc bych neviděl. Kamera je dávno v řece. Radinka Bílých na tripu v Budapešti. Poprvé. Radinka Bílých na tripu v Budapešti po druhé. Zjistili, jaké delikatesy se tam prodávají. Předpokládám, že tady to budou maďarské klobásy, maďarské papriky. Maďarské klobásy. Ale uvidíme. To je trochu moc top socializmu. To je pravda. Po tu pláku a
fakt, že nedokáže racionálně uvažovat je taťka. A říkám, když jsme si dali za začátku dneska tuplák, tak nás ten větr ani nemusel tak otravovat, bylo by nám to všechno jedno. Noční Budapešť je hezčí než denní. Musíme říct, že Budapešť větrná za světla a bez větru za tmy je nesrovnatelně krásnější za tmy bez větru. Tam máme maďarský parlament, budovu, nejkrásnější za tmy. Mohu raději říct, že to jsem za mě pro Marka přijde. Co teď děláš, Máro, za performance, prosím tě? Máro, to je nějaký tanečný performance. Tam nějaký potentát z limuzínu. A dál a nějaký ten. Jo, Orbán. Totiž co největší hlad a chuť. Vězení trdelníků v akci. A proč jsme neměl nejvíc, já nevím, že jsme neměli stejně, he? My jsme neměli stejně. Měli taky každý půl řádek, jako. Diskuze nad trdelníkem 2000 ti podvedl. Zdar, ještě pár schodů, jsme nahoře. Bylo očekávání. Ale ty jo, je to hodně nádherný. Měli jsme si dát pivo a přestal foukat. Jo, po pivu vždycky přestane. Jo, pivu vždycky přestane. No přestane aspoň být tak otravný.
Tak tam je nějaký chrám, kde jsme včera byli. Tam je parlament. Budinský hrad. Dancing in the dark, broken pieces, open hearts, finding out just who we are. Painting over every scar, tragic ends you are. Just like magic, just like magic. S nějakým křížem. Aha. Někdo tam u něho klečí, ale nevím, kdo to je. To bude Martin. Ty to svědomí. Co? Sláva vám zarlíle. Nezmokli jsme. Zatím? Zatím? Tak potěřím. Tragic into art, feels like magic, just like magic. Yeah, yeah. Dobře, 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 dobře. Ale proč tady, že u toho máme mostu? Proč to chci dělat jednodušeji, si musím dělat složitě. Tady je mamčino oblíbené nákupní středisko, tady utratila peněz. Tam lítali tisíce hufů a tisíce hufů. Ale je to forest, ne huf. Začíná náš road trip to Budapešť. Poprvé tady je táta, Mareček a Martin. Pěkně drahá bašta, co tam byla, že?
Pareček se občerstvuje na lodi. Ahoj. Parlament. Po prvé, po druhé, po třetí prodáno. Jaký tady vidíš stavby? Tak tady máme nějaký hezký hrad, tak nám o něm řekne víc. Tady je muzeum zemědělství, tam, a vedle toho je Vajrinum. Mám nějakou moje rodinu nebo co. Jo, asi to natáčím. No, je tady strašný vedro. Vypadá, ale oni jsou strašně už toho, úplně z toho vedra to, že? Že, Marči, už bych chtěl pití. To nejde moc. Mají 10, lidu. Nejsou to tvojí kapsy. Je, Vanka říct neumí maďarsky. Tady na té ceduli je napsaný, že koušou, ale necháme ji Vanku hladit, co? Prvou jim souplně, to je to.
hezky. Má to docela dobře zastřížený, má to docela dobře napoukaný, takový objem to má vdělaný. Jako, to vidím. Takže zapomněl, jak se to jmenuje, se krám. Mně se to strašně líbí, jak vy tam lezete. V meste celý život je to bláznivý svet. Chvíľa kľudu je to zácná ako pravdivý rap. Je to skôr betonovač. Scéna tady není nic moc zajímavého, máme možná pár stav, pak tady ten hrad. Architektura moc mu zabývá taky nevím. Já říkám, že cítí lidi jezdí, jo. Tak já taky neříkám. Krom za to celé ironické, to myslelo vážně. Zůmem pozarábat lové a zmýchnout a mať svetý pokoj a někde na pláži kysnout. Vítaj v plave, vítaj v meste na Dunaji. Z jednej strany stoka, z druhé luxus jak v Dubaji. A každý víkend je tu party jako na nový rok. Všetci vieme, čo je slovenský obľúbený šport. BA je to krásne mesto. Je to veľké, ale pritom malé mesto. Určite to není lacné mesto. Nečuduj sa, bratu, je to hlavné mesto. Trepre písek ze Sahary, nechal proč nejčal z Kobe, jako. Ze metalu, to je fakt to. Ale cítim ho v tom vzduchu. Pojďte zamlžený. Kvalitná práva, vítaj u nás, toto je Bratislava. Vítaj v meste, milión ľudí na jednom vyjebanom mieste. Tisíce aut na každej vyjebanej ceste. Mestský život znamená vysoké tempo, nemáš love, nemáš... Na Bratislavi nic moc. Stali paneláky. No. Ale vás jsou továrny. Ten hrad. Nemáš nič a je to každému jedno. V meste, kde sa korunovali králi. V meste, kde páni vždy nad chudobou stáli. Dnes je to rovnako, len doba je iná. Nežijú v zámkoch, ale v obrovských vilách. Bežní ľudia sa zaslačia v busoch. Cez okna vidia, ako miznú po Rusoch. Aj posledné stopy bývalého režimu. A je mi jasné, doteraz v rukách drž... Tady vidíš tú nádhernú tlaku architekturu. Paneláček na paneláček, jo? Tamhle vidíš nejaký nádherný slovenský továrny. Jo. Milión ľudí na jednom vyjebanom mieste. Tisíce aut na každej vyjebanej ceste. Mestský život znamená vysoké tempo. Nemáš love, nemáš nič, to je divoké mesto. Milión ľudí na jednom vyjebanom mieste. Tisíce aut na každej vyjebanej ceste. Mestský život znamená vysoké tempo. Nemáš love, nemáš nič a je to každému jedno. Milión ľudí...